vojevůdce, pro Řeky a Římany je hrdinou, dobyvatel, pro Araby prorokem, mýtus, Alexandr přiměje boha mrtvých zblednout. Alexandr se vždy těšil jedinečnému postavení v historii. A jeho život je stejně tak historií jako legendou. Nejsem jen vojevůdce, ale také tvůrce budoucího kontinentu. Alexandr Veliký. Ve středu ve 20 hodin na CS History.